Já vás zdravím, přátelé. Momentálně se nacházím na Křenové 61 v Brně v obchodním prostoru, který je nyní k pronájmu. Dohromady má 34 metrů čtverečních a je rozdělen do dvou hlavních částí. V jedné, v té už jsme byli, která může sloužit jako přední, prodejní nebo kde budete dělat nějakou službu, a zadní skladovací. Prostoru samozřejmě náleží i sociální zázemí. Pokud právě hledáte něco podobného, tak dejte mi vědět, zavolejte mi, napište a řeknu vám více informací. Tak se zatím mějte a brzo vám viděnou.